Eliško, proč pořád tohle to děláme? Ty lidi neudělali nic špatného a my je pořád... Neříkej mi, že ti na nich záleží. Ale já chci jenom říct... Tak prosím tě, nic neříkej. Mami, Marek je skvělý a já jsem dospělá. Žádný manželství ani děti neplánuju. Chci s ním bejt. Normálně jenom bejt, nic víc. No to ne. Pustíš ho z hlavy okamžitě. No tak to ani omylem. Já ho mám totiž ráda, víš? A je mi jedno, co si o tom myslíš ty nebo babička. Dobře, tak si to soudruzi ještě nějak proberte. My tam s děvčaty vyrazíme určitě. A kde jste nechali pana kameramana? Ten šuká paní režisér. Někdo to dělat musí. Babi, ty jsi takovej sobec. Mámu sem ženeš z Moskvy, Dášata se může zbláznit, hledá tě celou noc a já... Tebe vůbec nezajímá, jak my se cítíme, víš? Jak nás stejráš. Vím, že jsi můj táta. Klid. Nechci, aby se zděsil. Jirlo, to víš. Od včerejška. Naproti mě sedí taková krásná, mladá holka, jako seš ty. Tak to udělej. Udělej, co cítíš. Nebuď srab. A v rámci toho my bychom to chtěli obohatit o to vaše vystoupení. Jednou se tady taky natáčela Rodinná pošta, ale to už je díl. To taky dělá naše redakce, ale jiný štát. To tu byl tenkrát jeden osvětlovač. Říkali mu Bohouš. S ním byla taková legrace. Bude tady i dneska? S váma je teda sranda. No a to ještě držíme bliznu. Co je to blizna? To je tryzna za poblitýho. Couráš se po nocích a neučíš se. A nic mi neřekneš. Tak víš co? Tak já ti to teda řeknu všechno, jo? Mám chlapa, mám ho ráda a jdu za ním. No, Míšo. Máš pravdu, budeme mluvit vážně. Už mám plný zuby schovávaček. Je starší a rozvedený. Pane bože. Ahoj, Dášo. Co je? Míšo, babička měla v noci infarkt. Byla u ní paní Součková a ta hned volala mámě. To snad není možný. Ona si myslí, že jsi hrozně na ženský. Ale ráda tě má pořád. Myslím, že bude lepší, když se rozloučíme už tady, jo? Ty se za mě stydíš? Za tebe? Ne, za sebe. Jak to myslíš? Víš, tady prostě jsme hrozně nápadní, někdo nás uvidí a... Ale já chci být nápadná. Víš moc dobře, v jakém biznise podnikáme. A taky víš moc dobře, s čím obchodujeme. A kromě toho, dej mi tu hůl. Kromě toho jsou to jenom jejich sny. A my je musíme plnit. Neměl jsi náhodou někde bejt? Kde? Jo, jasně, promiň. Já už mám teď přání jenom jediný. A ty to víš, Michalko, viď? Babi, musíš to vytahovat i dneska. Ty jsi se pro medicínu narodila, já to cítím.